No, tohle celkem šlo, ale nebylo to jako. Kdybych si to asi trochu víc vystřílel a prostě zautočil až trochu díl, tak by si myslím, že by to mohl být i dobrý plán. Jako jsou to celkem pěkně, si myslím. Takže teďka bych chtěl spíral takhle trochu sem, aby to tady nějak mohli jistit. Kdyby náhodou se teda nějak sem dostali, tak aby mohli nějak prostě nás obránit, jo, nějakým způsobem. Nebo ještě teďka, jdeme zase úplně stejně. Ale proč je zase ta dohlednost? Proč vždycky ta distrašte, tak to se ta dohlednost změní, nebo zhorší? Nějaký divný prostor nezůstane, tak to si s tím pohrát chvilku. Ježiš, stát si ty vám myš. No, dobrý, tak, dobrý. OK, zavřít. No, ale je to paráda. Ale tady celý ostrov jak na dlani. Já to nechci, já chci se mířit o nulou, já jsem nás trochu zblbej, dobrý. Tak. Takže nevím, jestli se tím jestli teďka začít střílet ještě ty. Když tam nechci teďka z toho zkoukat. Já si teďka nemám si nám počkat nějakou vhodnou chvíli, ale na jakou čekat, že žádná vhodná moc ani nebude. No, dám to tam, no, ať to tady leželo jakýsi sypa do nich. Jen tak nasejmu. A to tam došli chlapci, dobře, šikovní. Tuho, tam jich, no, ale teď nějak víc, ne? Čo? No, výborně. No, s tou bazukou chci sejmout. No, to je asi jedno koho sejmu, ale. Proč sakra ne, že? Dobře, ho dostal. Tuho. Ne? Na to první jsou pak jenom ty ostatní z mýho týmu. Teda snad. Tak, já teda teď se budu stavět, no musím se zastavit, dělá jako lehčí cíl pro mě. No, jsem si tím cuknul. No jo, sejmu se mu, výborně, ale už si musí lehnout tady v prdeli. No, já musím přebíjet, no, jsem taky v prdeli. No, já jsem si s tím hejbnul a už ho neuvidím, no jo. Ne, musím si trochu, tak, teď si lehnu. No, taky není úplně lepší, když budu střílet do země, ne? Ne? Dobře, zabil jsem, super. No tady už jsou blíž, takže teď už tam ty střely lítají celkem tak jako normálně, no. Mě to zase dlouho netrvá, než tam doletí, jako do toho tábora právě, no. Tak, další mrtvej. A tamhle toho už bych mohl sundat. No a to nechám tam těm mým chlapcům, snad to taky by mohli sundat, určitě jsou kde. Jsou tamhle, jasně, no, tak to by ho mohli sundat. By ho mohli vypnout a teď je vypnout toto, teď bych musel mě tady musel bachat, že tady někde myslím, že i odstřelovat snad, to si tak pamatuju a já nevím, kde byl přesně. A tam jako kam taky pár jich tam je, a tam je ten odstřelovač, vidíte, tam se vidět. No, to je přesně on teďka se si lehl jako odstřelovač. To vidíte, že má úplně jinakší jako by obličení, no může to ono. Teď si zasáhne, jak je to 100% on. Vypadá to, že mi vypnul toho mýho odstřelovače, protože, ale teď jsem mu vypnul já. Že nestřílel nějako, ale no, ne, ale on je dobrý, super, už jsem myslel, že ho fakt vypnul. To bylo blbé. Mě by fakt zajímalo, ještě hlavně, jak je ta dvojka, to jo. Ten druhý odstřelovač, to jo. Taky nevím. Ale jsem si jistý úplně, jestli ten, jestli ho vypnul tohle přátelský odstřelovač, nebo ne. A to asi jo, to by nás jako dalo sejmu. Ty boha, já střípem mimo, prostě já se do ní nebudu trefit. Tak, přebijeme. No, střílel jsem si trošku mimo, ale dobře. Snaha byla. Co já se musím plazit? Proč se musím plazit? Tak to ví, já to nevídu, že jo? Já vídu, dobrý. No, co tam střílel, myslím, že musím nějak to něco trochu strčit, aby mířil dolů, ale ne. No taky tak občas bývá, že on právě si hledeme, mě nemůže nikoho nevidí, protože si lehnu v době, že jo? Ale střílel, trochu menšou strčit a hned už vidí a může střílet. Víte, že žil, no? A ten střelač asi ne, už by se taky hýbal, no by nás navíc dalo, by nás asi sejmu už. Má tu dálku, která ani nemá cenu střílet, protože ho nesejmu, že jo. A tamhle ten by mohl být dobrý cíl. Jakože bych ho mohl možná i sejmout, pokud. Pokud nebudu střílet tak mimo, furt. Ale jo, už jsem ho sejmul, nevím si mrtvý, ale vypadá to, že asi jo. Asi jo. Dobře, tady chvíli je furt celkem dost, jako ono se to nezdá, no. Mě tak napadlo, že bych si mohl vlastně použít. Tak, dostal jsem dobrý zásyp, ne?
Ne? Ten fakt ještě žije. Myslím si, že bude to mrtvý dobrý zásip, že by to fakt mohlo i zabít, ale ne. Dobře, no, že teďka mi vlastně možná, že budou vlastně použít ty tanky, že jo? A tohle BMPčko, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Tak já bych to zkusil, já to zkusím. A bombardovat a vpřed, ale tak co když dáme prostě bombardovat, takže dáme dvojku. To je ono. To to tam pálí jako rychle. Jen tak dále, mohl jsem to tam teda dát asi dřív, protože teď už... Tam nějaký zmatený chlapec. Je tam prostě úplně se otáčí, chudák, neví. Ale protože jsem mu už sejmul, že si zahnul. No, možná jsem to mohl dát i dřív, když tady bylo to BMPčko, no, on by vás zničil, ale... Pěkně to tam kácí. Tak, když se naposledy přebiju, už mi tam nachází dost silně náboje. Kdybych tam ještě mohl využít i ty tanky, no, nebylo by to. No, hlavně se vlastně nenápadne, to vám pomůže k vítězství, chlapci. Dobře. Tahle ten námostí, kdo pak tam to je, to velký mohl zkusit sundat, ne? I když... To asi ne... Já se s tím pak vždycky strašně hnu a... No, už si lehnu, to je vpadal. A už tady máme společnost. BMP. BMP. Vždyť to mění pryč a pojď v les. Jo, hlavně. Tak, se to sejmu, když tak musím ho povolat čtyřko, aby ho taky zkusil sejmu. A on tam rovnou. Tak, čtyřko. Střílej na BMP, kde je? No. Tak to jsem takhle, ale to je moc brzo. No není. Bylo to akorát, ale mimo. Lehnout, lehni si, ať tě nezabije. Tak, jak jsme na tom. No jo, míří sem, ne, nemíří. Ale jede sem, no, to je blbé, to je blbé, to je moc blbé. Ale takhle to vyšlo celkem dobře, si myslím, jakože, protože... Že ta artilerie tomu taky celkem pomohla. Ale ty nevím... Je, to si umím vystřelit z touchpadu, no. Tak už jsme bez nábojů, co? 7 nábojů. Kam jdeš, chlapče? Ty vole, tak... Ne, nesmíš minout už. Čtyřko. Jo, on je tamhle, to má dobrý výhled, ale... Ještě jedno, ještě mine dvakrát a jsme bez nábojů, nemáme žádnou šanci. No. No jasný, jo. A kurva. Hoši, stáhnout všichni sem, stáhnout. No, to ne... Tak to jsme v prdeli, když máme žádný RPGčko nebo něco, čím můžeme zničit ten tank. Kde je Vítka? Tak... Co je? No každopádně tak to dobrý, ale... Ať mi zemlou, odkud přijdou ty... Jo, tamhle jsou, jasný. To je jenom jeden, jo? Ne, dva. No proto. A to by, tak to by mohli vypnout to VIPčko, takže bychom se tak už mohli asi jít. No, tak to by nás mohlo i zachránit, to by teda, ty 72, no. To VIPčko vypadá, že má možná i poškozený dělo, ne? Možná trochu i dělo teďka jde pryč, jo, oni se asi nevšimnou. Co, jak to, že jsem zraněný, když mi jde nesejmula. Oni ho sejmuli. Tak to je dobrý, to jsou dobří chlapci. OK, takže můžeme jít zpět, hoši, nemusíme se stahovat, můžeme jít teda už asi dolů, no. Já si myslím, že teďka už by to mohlo být snad v pohodě. Takže pojďte si tam. No. A já... O, kurňa. Takže tam ještě přece jenom nějaký parkan bude někde. Jo, tamhle. Tamhle ho máme. O, to si ho pěkně vypnuli. Stančíku, to je pak jednodušší. Dobře, tak teďka to zrychlím. Tak, uvidíme, jak to dopadne, když to zrychlím. No, že tam ten náš tank jeden má poškozený dělo, no, že super, že máme už jenom jeden, který by nás mohl ještě zachránit, kdyby přijel nějaký tančík. Tančík, ale jo, proto už jsem se lekl. No a víš, už jsem znamená můžu vidět, abych se musel doplnit náboje a rovnou si nic dobře ostřelat, tady už tak možná nebudu, která si pravděpodobně a navíc bych ani neměl do ní náboje. Takže takto, už to takhle zpomalím zatím. No a vemu se teda hlavně do ty bazuky, že jo. RPG, no, tak.
RPG, dobrý, a vem si teda AKčko, tak. No, to je akorát. Odstřelačku tu mechaně asi možná ani nevyužil. Její samozřejmě se ještě mohla všechno, to netvrdím, ale bez nábojů už ani moc ne, že jo. Já jsem nějakých 6 nábojů nebo kolik, takže to bych si tady už moc zastřelil. Ještě bych teda našel to Dragunova, což myslím, že by právě měl mít ten odstřelač jejich, že jo, ale. To by se taky šiklo! Jo, spec nás. Co mi zdá? Ne, je. Co tady dělají? Tady nebyli. Pán, ty umři. Ty vole. Ne! Lení si! A kde se tady zajíte, vůbec nebyli? No ale ten, no, mě zabil přes ten, no. Přes ten stál, ale lidi tady vůbec nebyli, když jsem tady vůbec nikdy neviděl. Bude tam celkem oříšek, dámy pány, bude to oříšek, no. Ale takhle by to jako nějak šlo, že jo, ale musíme to teda asi v lepší dobu naplánovat. S tou artilerií a pak ty tanky. No jo. Dobře. Tak ještě jenom mám to takhle, jak to bylo, to bylo celkem dobrý rozestaveníčko, takhle nějako. Takový i stění. Jaj! No jsem to zpomalil, jsem si dělal tu brou zbytečně. Já jsem trpka. Hop. Musím asi začít, co? Ne, musím dobrý. Už to zpomal, už to zpomal, ty jo. Je nebezpečný chodit s tím zrychlým časem. Tak vylez, ty trubko. No, je zrychlým čas a už to jde najednou. Dobře. Takže zase takto, než v dohlednost, nastaveníčko. Jo, grafika, tady zase viditelnost, no. Tam něco dáme, tak OK, zavří. Dobrý. Nahnout. No, to je zblbě, ale nevadí. No, a můžeme odstřelat. No. Sejme, že jo? Nebo počkáš, až se sejmou ty tanky, ono to asi jedno, ale... Takže paní hodovní, kdo z vás sejme hlavně, to BMPčko. No, bude zajímavý. No jo, se dalo čekat. No tak ty parte čistý ještě tamhle to. No tak. Tam povoláme naše kluky. No já můžu tady spokojeně hlídat ze zhora. Když stejně než bych je zabil, to by bylo asi na dlouho. No, tak asi tam zkusím jít taky. Co myslíte? Jo, to jsem nechtěl, jsem chtěl, ale je to takhle jenom. A jít teda. Pojď. Kde seš? Kde? To je jedno. Já je nějaký pár FPS, asi musím to dohrnost trochu snížit, on to taky dělá svý, dámy a páni. Tak to zase dáme na těch, co jsem to, jak jsem to měl. Takhle jsem to nějak měl, no 9 jsem to tam měl, jako by to se mohlo být taky v pohodě, ne? No, rozhodně plynulejší než předtím. No, ještě taky to není nejlepší, no, nevím. To je fuk. Takhle už to nějako je dobrý. Snad to teda dopadne dobře. Teď nevím, jestli to není na vhodný místo se to tady už uložit. Bych asi možná i mohl, ale já nevím, já to ještě zkusit nebudu, ještě to zvládnu bez složení, ještě tak ne. Uvidíme, co bude tady dole, no, jestli nás zabijou, či ne. Vlastně se tu střílí, jej. No a kurně. To je blbý. Ty zase dělají, jsme šli vystřílet, ty zase dělají. Takže jsem tady kontroloval to. Co? Jak je to možné? Ty tanky by taky mohly jet se, mám ho tady vystřílet všechno. Ale jak je to možné, že už tady zase jsou? Takže by se skoro těch stanů, no ale... Zase taky ty oni nejsou, ne? Nebo jsou? Jo, tady jsou ty tanky, jasně. Ale to vypadá, že tady zase ty v pořádku. No, na to tady asi uložíme, už by to mohlo být ono, ale to uložím až u těch
těch, víte čeho, no možná nevíte, ale... No až u těchto těch beden, co tady nikde budou. S těma nábojema a náložema, ale ty jsou až tadyhle, jo, ty jsou tadyhle, jasně. Tak pojďte ještě všichni semto, ať jsme tady všichni takhle pohromadě. Tak, jdeme to teda pozbírat, až se tady pozbíráme a jdeme. Takže já budu třeba asi nálože, co? To bude asi ono. Položit zásobník, tak jo, no. Dobrý. Takže mám tři nálože, že by se mohlo stačit, když si to se dá fakt no, možná na ty čtyři, že jo, odpálit, jakoby. Dobrý, teďka to teda uložím a uvidíme. Takhle si to tady se naklikám a dáme to takhle někam, mám počkat, někam zrychlíme. Takhle jsem to na most. No, si se ještě tady rychle porozhlídnu. Cu, já jsem zase vystřelil, omlouvám se. Tak, nejsem si jistý, jestli jsem měl si dál něco rychlejšího, protože to třeba tady běhat. Jako nevím, no. Ale já to asi je v pohodě už. A tamhle jsou tam... Tak to ne, tak to ne, myslím, že si kledu zamířím, ale ne. Na tom mostě, že tam právě ještě jsou ty dva. Ty boho. Bacha, chlapci, bacha. Ne, vy kurám zabili, to ne. To ne, proč tak dí normálně, no? Ty boho, A když jsou to jenom na mostě, to už nebude tak obtížný, ale... Takhle ano. Stačí teda hlavně si tam nějak dobře rozbít. Vyzabíje prostě, vystřílet. Takže já si takhle dám sem to. Takhle si to stopnu, zpomalím čas, tak. Nevím, či tady moc se nevidím, tamhle toho ale bych mohl sejmout. Jo, tak to mám z krku. Tamhle ten myslím, že byl mrtvej, že jo? Takže páni, pro jistotu, že na něj vypálíme něco. No jak vy ostatní, pojďte si zase kousek dál. No. Ty nálože mám? Jo, mám. No a teď stačí teda... Když se tady to asi by to mohlo být už všechno, že by to tam pak položil a... Adios, moste. Já jsem ho tam vystřelil, prozradil jsem se zbytečně. Tak, do hlavičky. Ne, toho do hlavičky nebylo až teď. Ne? No, já musím přebíjet. No, tak dobrý, zvládlo se to. Výborně, takže teď to jde dobře. S tím to teda nechci tak všechno, že zapouchám, ale zatím jo. Až tam se mi dal, jo. To jsem nechtěl, já jsem chtěl dát takhle nějak jsem to na tenhle most, tak nějak zhruba. No. No, takhle. A půjdeme tam a uvidíme. Teď si teda nejsem jistý, jestli to jsou na ty konceremonie, já si teďka přesně nepamatuji, jak to bylo, ale... Ajajaj. Co to nebude takhle? Kolik vás tam je? Tak dělá to si sradu. Jo, dámy a pánové, já jsem trochu ještě nevypočítal. Ajajaj. Kolik vás jich tady je, tyjo? Pět... No něco tady určitě bude, no. No, dobrý. Nenapadlo si to vystřílet, ještě vystřílet. Zkusit to vystřílet tady právě takhle. No jo, no. Tak ještě jednou. Snad už teda s lepším štěstím. A uvidíme. Takže se trochu zrychlíme, no a zde. Dobrý, stůj. Tak, začnu střílet. Tamhle to vypnul. No, ale co se běhal, chudák, teď byl se s tím hejbat. A nebo už to uklidnil. Svůj dech. No, stejně ho nemůžu furt trefit. Teď. Jo. Má to za sebou. Tak, a ještě tyto dva, a pak teda se vrhnu na tam ty další, musím teda ještě, než úplně půjdem na ten most, tak než odstřelit.
Tak. Výborně. Tak, lehnou, to jdeme střílet tam ty další. No, to se na to dálku netrefím, co? Ale jo, proč by ne, že jo? No, tak to. Vidím tady pěkně. Tam ty další dva. Tak tam pak pěkně si skrčili, takže byli celkem dost jasně na ráně. Tak dalšího, jo, přebít, ano, aha, sakra. Ne, neenjoyed. Ne, jsem to dá tak po míření. Tak, je to tam takhle zase, že tam asi takhle pošluje jsem to, ale já se na tu dálku neuvidím, že jo, snad. Já si zkusím tady chodit na Dragunova, nebo co to má vlastně on má, je to tam střelovač. Jo, SVDčko, ano. No, kde se dá bude akorát, to bude akorát, tak. Snad doufám, možná uvidíme, možná snad doufám. A snad doufám. Tak, víte stejný míření jako skoro u každé hry to má. Jako z Gitkongu, nebo u Max Payne na dvojky. Tak, dobrý, mrtvej. Druhý mrtvej, ne, ještě ne. Já myslím, že ten Dragunov nemá úplně takovou dobrou sílu, jako má ta M21, že jo. Jakože jako slabší trošku, nebo... Nebo já střílím spíš nic mimo. Nechte mi chlapce, a bez nábojů. A tři to není dál. Ne. A on tady byl ještě jednou střelačkou, já nevím. To tak vypadalo, to byl ten spec asi. Pojď, ještě náboje máš? Zase mlíček, výborně. Jsi rád. Teda, jsem rád, že ty ho tady měl jsi takhle, nechtěl jsem se říct, jestli je rád, když už dávno mrtvý, jak asi rád, teda už moc nemůže, nebude. Je tam ještě jeden chlapec, co ne, jeden, on se tam ještě jeden. Ještě druhý líbe. On se dobře skrývá za tu mrtvolu, parchant, to je pak obtížně trefit, ale asi jsem se sundal, ne, nesundal, furt se tam hejbe, plazí se nemůže, protože je na něm mrtvola a chudá chlapec. Ne, ale furt žije. Kam pak se plazit? Takhle se jako kam plazit může, ale jestli tamhle další, ještě to nevypadalo. Jo, tamhle je. No, to přesně nebylo, no, tak ještě moment, ještě nám nedovolej, no, zničit ten most, jo, tady máme, a proč ty tanky, kdyby ty tanky jeli, tam v něm nikdo není, jestli v něm nikdo není, tak proč to tady střílím zatraceně, to tam můžu normálně, vy tento, počkej, ukáž. Ne, nepůjde to, tak nic. Tak v něm přece jenom někdo je. No dobře, tak se na trochu do útoku zase jdou. A já to tady musím ještě trochu oblídnout, no. Obhlednu to tady, zda tady teda ještě. Střílí sem někdo, to víš, že jo. Ty, ale dobře by to, a kurva, a kurva. Ne, proč to se splnit? Co ti zase zvadí? Tak, výborně. Ten to pěkně dostal. Takže tam má ještě nějaký tábor, a je. Co je taky není úplně nejlepší, ale. Ale. Já jsem to měl bez tak uložit až díl. Tak vypadá. Dobrý, teďka to si dát sem, to mi. Myslím, že nálože fakt na tohle budou stačit. Vidíte, to je velký jak kráva. No ale dal to tam, no. Tak hop. Já si teďka právě nejsem jistý, že jsem to tady tím odpaloval, tak či vidím, že bych to měl odpalovat. Asi teda, no. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Tam jsme se to teda asi uložit až takhle nějak to mi vystřílení, jo. A jak jsem teda pošlu můj týmek, teda to, co z něj zbylo. Tak teda jdu takhle se mnou a uvidíme. Jak se to zvládne, či ne, či něco jiného. No. Proč to dá zase splnit? Co ti zase jde? O! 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 O!
To si dá nedoplu moc dobře. Takhle se koukneme. Prostě chápu, proč se nechtějí sem jít, protože tam je nepřítel a asi dobře schován, jo, není moc dobře schován. Teda jestli to je jenom on. Já jsem teďka dostal pěkně. Tak co, už můžete jít? Co se vám furt nelíbí? Rozumím, ale nehejbou se, výborný. Ono to jít sám, to je bídný, to je hodně bídný. Mazga jsou tam fakt radši nepojedu. No jo, no. Je to teda na mě jenom, ale. Já po něm vidím, že tam ještě stejně někdo bude živ a. Bude živ a dostanou mě, ale. Takhle se to zdá, že jsou všechno si dvě zabitý, ale. Jak se říká, zdání někdy klame, že jo? A v tom případě bych byl fakt nerad, protože už. No a přece jenom. Protože už to mám celkem dost dobře rozehrané a... No jo, běž mi do rány, skoro. Nesmíš mě zabít. Tak, proč si přebiju, když mám nový náboj, to moc nepřebiju. Dobře. Tak, ale stejně mám úplně taky tušení, že to ještě úplně nejsou všichni. No nicméně, já to teda položím to tady. Ale je tady celé jako dost, si budem nalhávat. To mi vypadalo, že tam něco bylo, ale ne, nebylo, dobrý. Přestat mířit teda hlavně, v prvé řadě. No, tak, dáme se sem to teda. Tak, zbývá nula. Můžu ho fakt odpálit, aby bych si tam ještě vzal, to by taky možná šlo, ne? No ale já... snad to bude stačit teda, no. Ještě teda zkusím, že bych zkusil tady... Tam totiž nějaká bedna jsem zahynul, že bych si mohl tam zkusit ještě odsaď vzít, kdyby tam náhodou bylo. Ještě nějaká náročná, že bych tam mohl taky dát, že by tam byly rovnou 4 a ne 3, že aby to pak mohlo teda odpálit naraz. Protože pak už bych sem se to těžko sem dostával. No to už není. No vám děkuji, ale mina. Tak, no nálož, teda byl boss, tak. Ale nemusí ještě. Proč ne? A teď uvidíme, no. Se toho to touchpadu, pane bože, že mě však štve, si ho vždycky musím dotknout, já si na to ani nedám bacha, nikdy ne, no. Takže omlouvám se ti a nebuď naštván. Ale teda ještě jsem to. Co by mohlo stačit, ne? Či položit, jo? Jo, jde to, výborně. A na druhý konec dáme ještě tady ty dvě, je to a uvidíme. Už by se to mohlo nějak dopadnout, dobře. Jsem to mohl možná položit rovnou tady, ale by to bylo asi fuk, no. Teda, teďka to zrychlíme si to takhle. Tak, a snad to bude dobré. Ne, to se úplně klesá FPS, jak běhám. Asi nestíhají moc načet ty objekty, no co si, nevím. Tak, takže ještě sem to teda dáme ty dva. Poslední a odpálíme to teda, než by se vás zdrhnout co nejdál, samozřejmě. Ano, to se dalo čekat, ne, ty trubko. Tak ještě jednu. Tak odpálit 6. Náloží za chvilku můžeme dát. Ano, 6 bomb. Ale teda až budeme dostatečně daleko, no, což teda nevím, jestli což teda úplně nevím, jak je. No jo, ale když si oni tady budou chtít fakt zůstat, jakože asi jo. Tak já si nezachráním. No, uvidíme. Ale jo, už jo, jak oni si nemůžou dostat jenom přes most, nebo co? To je divný, že by nemohli na most. No. Se bude statočit. Cí. A teď přichází ten velký moment, zjistíme teorii velkého třesku. Takže jdeme na to. Jo, padlo to, vypadá to teda. Tak to byla dobrá šlupka. Jo. Výborně. Ale co se vrátit zpět, jo, sakra. Nemůžu si vypočítat tady na vaše, nemůžem, no, škoda. Tak OK, takže... Pojďte se mnou, pojďte někam tam. Dáme si užít běháníčko. Doufám, že tady nebudu už po nás chtít ještě tady další hlídky, že tady by to bych se z toho podělal. Jednak mám jenom dvě náboje, což bych si nejistě moc nevyčaroval, takže si ještě tady rychle musím o nějaké mrtvoly něco sehnat, ale asi na seženu dobrý, takže tam prostě proběhnu. Uvidíme. Uvidíme se, tady nic nebude, doufám.
Tady jsem se tam měl až uložit, no radši. No jo, ale jak to, tam to taky šlo. Takže pár misia už bude splněná. Teda snad samozřejmě vždycky se to může ještě zkazit to. To znám moc dobře, ale snad už tady to nehrozí. Když si myslím, že musí být celý tým, tak se sem radši zavolám, kdyby náhodou mi to zase neuznalo jako těch ty útok na základnu, jak se jmenoval, jak jsme dobili to základnu, tak nám to tam neuznalo, že jsme přece museli odejít, že ty jsme museli počkat až zemře. To bude to samé. Takže pojďte ještě všichni sem, ještě jednou vás naklikám. Samozřejmě zrychlený čas, ať tady jsou co nejdřív. A ještě si naklikám, ať vidím, kde se tak nachází zhruba. O, oh, jsou tady, jak je to dobrý. A myslím, že teda misie je splněná. Bude to tak asi na dvě části, si myslím, protože víc to nemá cenu dělat. No výborně, já mu to fakt zničilo jenom jednu část. Protože tam jsem dal ty dvě, že jo, tady jsem dal jenom. No tady jsem dal jenom dvě a nezničilo to, tam jsem dal ty čtyři a tam to zničilo. Tak asi to mělo být takhle na každý to, no. Dobrý, a víte, všechno jsem splnil, no 32 minut, to nevím, si to je, no to bude vlastně určitě víc, to si myslím, že bude ještě víc, než jen 32 minut, ale dobrý. Nebo to kecá, doufám, že se ti ta misia líbila, můžeš dát palec nahoru, můžeš zhrnout minulé části, bez asi nevíte, můžeš dát palec nahoru, jsem vlastně říkám, můžeš dát i komentářek, můžeš dát i odběr, kdybys náhodou už nedal, no, to ano. Takže, ahojte.